Na poslední den měsíce června pozvali organizátoři z iniciativy Piana na ulici hosty k prostřenému stolu přímo na Karlově mostě v centru Prahy. Neobvyklé bylo nejenom umístění stolu, ale i jeho délka 515 metrů. S nápadem přišel kavárník Ondřej Kobza, známý organizátor projektu ve veřejném prostoru. Já jsem dlouho chtěl někde udělat právě jako dlouhý stůl, ale když jsem viděl ty fotky Karlova mostu, jak je prázdný, jak tam chodí labutě, turisti nikde, tak jsem říkal, to by to mohlo být tam. Do příprav se zapojili i dobrovolníci. Což jim moc děkujeme, přišli a natrhali ručně třeba květiny, kopretiny na městském poli. Měli jsme povolení a tu výzdobu nám vlastně udělali oni. Organizátoři si museli poradit nejenom s rozmístěním stolu a lavic, ale i s registrací. Byla sice zdarma, ale byla nutná ke splnění požadavků Ministerstva zdravotnictví. Jsme museli opravdu dostat nebo odkliknout prohlášení od každého člověka, že se nesetkal s nikým a že neprojevuje známky korony. A byla tu i další podmínka. Každý, kdo sem přijde, musí přinést třeba něco na ten stůl a ideálně se rozdělit. Takže je to taková oslava důvěry. Na sociálních sítích se mnozí k akci stavěli skepticky, někteří i kriticky, ale sami zúčastnění neskrývali nadšení. Trošku jsme čekali něco menšího, něco komerčního, něco jako takovou recesi, ale tohle nás překvapilo. Přinesli jsme si řízky, ale přinesli jsme si jich hrozně moc a zjistili jsme, že nejlepší strategie je to vyměňovat ostatníma za lepší jídlo. Ke stolu zasedli spolu s místními i cizinci a někteří měli i osobní důvody k oslavám. Dneska kamarád státnicoval, takže myslím, že to vyšlo na správný den. Všechna Praha oslavuje mají narozeniny. To nikdy víc nebude. Je to jedno, je to skvělé, je to neuvěřitelný, ne? Užít si optimistické nálady přišli také politici. A skvělý nápad, myslím, že se tady potkáváme naposledy. Večerní hodování na Karlově mostě pojali mnozí jako oslavu konce pandemie koronaviru a také jako začátek letních prázdnin. Možná, že z takovéhohle hodování do budoucna vznikne nová tradice. Pro Aplaus TV Ilona Včalová.